Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je další let's play ze hry Minecraft. Hraju na 1.9 a 1. Ne. Já se vyspat prostě. Zamečte. Dneska už konečně chci dostavit barák. Aspoň dostavit barák. Takže si vezmu tohle. A tohle. A udělám tady cestu dolů. Takhle. Hop, hop, hop. Tak. Takhle. A tady budu skladovat zvířata. Tak tom. Takže já si udělám farmy. A budu nahnat všechny krávy a ovce. Tady máme ten nekonečný zdroj, což se nám hodí. Tak, ještě jedno. Takhle. Máme další nekonečný zdroj. A tady tak. Ještě tady uděláme jedno. Tak. No, takhle. Takhle. Tak. Takhle. To nám vyjde ještě na tohle zřadu a ještě nám jedno zbyde. Takže to je dobrý. Promiňte se, že jsem si prdnul. No tady už to nějak rychle. A jinak, hrál jsem docela za kamerou. Tady jsem udělal ty čestky. Pak jsem šel ještě do dolů. Nic jsem nenašel, jenom redstone. A tady stack redstone, tak bychom si něco mohli udělat.
nějaký napájení třeba. Hop. A já bych dneska ještě udělal automatické dveře. Když nevím přesně, jak se to dělá. Uvěďte do toho, ne? Takhle. Nevím, už to nejde. Tak to počkejme takhle. Jo, tady máme ten nekonečný zdroj. Dáme jenom takhle. Nebo takhle. Počkej, jenom kyblík. To mě štve. Jenom kyblík. Tady. To nemůžu hodit, potřebuji. Aha, to je jedno. To stejně moc nepotřebujeme. Já nevím, jestli znáte Pedra, ale jak to dělá. Tak já jsem prostě jiná liga. Chápete to, víš co? Já to moc neumím s redstonem. Takže nevím vůbec, jak to dělat. Pane bože. To je dobrý dole. Tak nevím. Ještě nevím tohle. No, napůjdete do toho druhého. Což je dobrý. No nic. Tak asi dneska to nebudem dělat. Tady nám to za chvíli vyroste, což bude dobře, protože tak pak tam naženem ty krávy. Potřebuji nějaký sugarcane. Jestli mám nějaký, tež. Myslím, že jsem našel, ale po cestě, jo. Tak si ještě udělám farmu na sugarcane. Úplně s tím. Tak. Zatím takový. Počkej, počkej, ten zdroj. Můžu takhle kyblíku. Tady už tady nebude takový. Takhle můžu dát ty, tak. Jsou nějaký semínky, víš co? Ale na co se lákají ovce, to mě zajímá. Je to taky na to? Napište mi do komentářů, na co se dá uchočit ten ovce. Promiňte, že není moc videí,
To je kvůli tomu, že já ještě chodím do školy. Type. Už mám rozbitý ten kombáč. Ještě, že mám v inventáři ten nový. A já půjdu dolovat. No i když. Dneska nepůjdem dolovat. Dneska ne. Ježiš, potřebuji normálně novou myš. Tak by jsem se mohl vyspat. To bylo přijde. Jo, podívat se, jestli už vyroste. Ne, tak nevyroste. Není sugarcane. Já se počkám. No. No, tady jsou sugarcane. Tam dám dopředu. Hop. Tak. Taková základní, no. A já bych potřeboval nějaký barviva. Ještě ty pšenice. Tak. Ale kejvka. Si s tou udělám barvivo. Tak. No to vyrostlo. Aspoň jednou. Je tam hodně velký zdroj vody. Tady máme ještě. To vezmeme. No. A tady mám ještě. Tohle půjdu zasadit. No. Co dělám? Chci popít nebo co? Hlavně, aby vyrostly ty břízliny. No, jinak. No, už to roste. Už to roste. Nějaký teda ještě nevyrostly ani vůbec. Nějaký tady už jsou skoro hotový.
se nám kyblík. Už mi to kašlu. To bylo dobrý tohle. Aha. Říkám si, že to bude fungovat, a ono to nefunguje. Bom. Já si jdu kácet houbičku. Kopám nějaký houby. Teď potřebuji ještě tu mushroom. Teda mochomůrku, tamhle. Doufám, že se trefím zpátky do baráku. Minule jsem našel kejlu a vůbec jsem se nemohl vrátit skoro. Hop, pokácíme. Tak. Dvacet jedna. Ta kráva tam. 21. 4 ryby. Okay. Nic. Já se podívám, kolik máme času a pak se vám ještě ozvu. Máme ještě chvíli času, takže vyrošť. Pane bože. Musí říct. Pum. Makej. Já nevím, jak dál jde. Pořád neroste. Aspoň už nejsou všechny malý. Pojď makej, pojď. Pojď, zaber. Pojď, makej. Už 2 jsou takhle. Pojď, makej. Dokonce 3. To je menší. Pojď, makej. Jaká z toho bude dřív? Pojď. Makej. Tak s tím nic normálně neuděláme. No nic. Já bych to pro dnešek ukončil. Dejte like, napište komentář. A uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.